Ahoj lišičky. Ahoj. Takže dlažba vyložená, jak jste viděli. A my teďka tady pořešíme tady toto, jo. A potom se vyjádřím k pár komentářů, co tam jsou, co vám evidentně leží v hlavě. Nebo ty věci, které se to týká. A potom hnedka vezmu bagřík a pojedu dozadu za baráka, začneme tam hrabošit, ať to dneska prorazíme do Storole. Máme to vlastně nachystaný. No, takže asi tak nějak. No. A Verča má co v plánu? Verča má v plánu určitě mi pomáhat. A na ten chránit. Jo, jasný, jo. A na ten svah, co tam je, tak si chce nasázet jahody, nepočí co. Jo. Takže. Taky chci řezat prkínka. Jo, ještě zateplovat se dolů. Máš to hodně. Těším se. Takže jo, takže my jdeme na to lidičky. Tak jo, jsme venku, máme po kafičku. Autíčko zaparkovaný tamhle. A dneska jsme vlastně dovezli toto a toto. Minule jsme dovezli vlastně tady tu dlažbu. A jestli jste si všimli na tom časozběru, tak my jsme ji oplachovali, umejvali. Protože ona byla jednou použitá už, jo? Ale jakože byla použitá, že ji tam naskládali, pak zjistili, že to je prostě blbá dlažba, tak ji zase hnedka vyndali, jo? Takže ona tam byla třeba měsíc. Jo? No, takže asi tak, takže ještě dovezeme vlek a půl a budeme to mít všechno tady. Dále tam někdo řešil, že když tedy uděláme přístřešek, že neotevřeme ty vrata. Ten někdo má dobrý postřeh, protože ty vrata by se fakt neotevřely, jenomže ten přístřešek se bude dělat až na jaře nebo brzo v zimě. A do té doby, nebo přes zimu já udělám nový vrata, takže se namontují nový vrata, jo, a menší. Takže ty vrata budou jenom 2,5 metru vysoký a 2,5 široký. Prostě tady vlastně jak bude ta pozednice, tak tady zůstane nějaký 2,60 m výšky, takže ty vrata budou třeba 2,60 m, jo. Takže je blbost tady mít velký vrata a malý průjezd, jo. Dále, někdo psal tady ten kondenzát od toho kotlu, že vlastně mám napojit do ty trubky, když jsem to tamhle vyhrabal, což napojím, ale napojím to až tady, jo. Jo, tady takhle semka, jo, kvůli spádu, protože kdybych to tahl tam, tak bych to jakoby tahl do kopce. Jo. Někdo napsal, že mu uniká, proč tady budu stavět další zeď. To má hned několik důvodů. Za prvý, ta zeď je nehorázně křivá. Jo. Tady je hrb, jo. Ono tam to uhejbá zase být dozadu. Tady je to celý vyvalený. Jo. Takže tady se postaví ze ztraceného bednění zítka. To se celý vylije betonem. Celý se to odizoluje. A až bude postavený třeba metr ty zítky, tak se ten beton vždycky nalije aj dozadu. Jo. Takže tady ve finále vznikne třeba 30ka prostě železobotonová stěna, která to celý zpevní a odizoluje. No, nebo aspoň si myslím, že to tak nějak bude. No, já už jsem to jednou takhle dělal na chalupě jedný. Jo, je to tam 15 let, zeď je krásně suchá. Jo, je to úplně v pohodě. Takže teď to udělám vlastně to samý. Jo, tady je ten regálek, nebo držáček náš. Tady Verča zase řeže prkínka na to zadělání té střechy, ať sem nefouká tolik toho sněhu. Takže já teďka vezmu bagřík, jedu dozadu, Verči nachystám valinku, protože Verča bude pomaličku odvážet hlínu. No a je to. Takže tak, takže jdeme makat.
nějakou hodinku později, takže máme 3/4 na 1, jo? Máme tam danou trubku, máme to pěkně ve spádu. Teďka se to obsype pískem, tam se to trošku zazdí vzadu, když se udělá trošku malty, trošku se to tam tak nějak jenom halabala, žádný velký stresy. Jo. Spát máme, no a jinak vlastně tady, jak je ta nopovka, jo, tak je, tam je vrtnutá dírka, to asi neuvidíte, ale prostě zároveň s tou nopovkou je vrtnutá dírka skrz. Jo, takže tady jsme 10 cm nad zemí. Jo, a teďka se přesuneme do stodoly. Jo, a jsme ve stodoly. Jo, tady je ta dírka vidět. Takže tady takhle je hlína. Jo, vedle. Už. Takže tak, no. Tady nám ta trubka takhle pěkně vyšla. Tady se to taky dozdí, ale tady se to dozdí až potom někdy, až se bude tady to celý ještě vybourávat a spravovat, jo. Takže to zatím nebudu teďka řešit, no. Takže my to zasypeme pískem, zazdíme, zahrabem, pouklízíme to tam všechno, máme to tam hotový a pak už se bude pokračovat tady vevnitř. Kdyby bylo ještě hezký počasí, tak s Verčou zazdím ty dveře. To si myslím, že je tak na jeden den úplně v pohodě. Vůbec ve dvou. No a pak už tady budeme prostě hrabošit ten vnitřek, dokud nenapadne sníh. Thank you.
máme dvě srdce. No, máme to hotový. Jsem měl strach ze dvou věcí. Za prvý, z jedné věcí, že jsme to špatně proměřili a výškově s tou trubkou tam, že se dostaneme moc hluboko a už mi to nepůjde napojit. Což výšku jsme naměřili úplně, ale úplně přesně, jak jsme potřebovali. Jo, teďka vlastně ve stodolí. A nebo ne, to vám řeknu až potom. Tak. Jo, takže nám to vyšlo pěkně. A druhá věc byla, že to dneska nestihneme dodělat. Jo, protože o pěti už je tmá teďka. A máme 4 hodiny, jo, takže za hodinu už by to bylo špatenka. No. Takže máme to takhle udělaný, a jsme zase vrátili zpátky to prkínko pěkně. Jo. Ještě jsme si to pohutnili, ať je to takové hutnější a tím pádem tady končíme. Tady s tím gáblem, s tím je velká změna, ten se nepotáhne tady pod chodničkem, ale potáhne se tady nahoru do altánku a z altánku se potáhne potom tam někam do nějakého přístřešku na auto, jo, tam potom bude. Ale to bude až Bůh ví kdy, takže altánek bude dřív, takže prvně do altánku. V plánu bylo, že se to natáhne tam a z toho se pak do altánku natáhne jenom 220, no ale my to uděláme prostě obráceně. Takže jo, takhle to tady máme hotový. Jo, příští rok, když to bude nějak vycházet, tak si tady už uděláme chodníček pěknej. Tady si takhle Verča vymyslela okolo zítku půlmetrovou z kamene vyskládat, jo, a zahrnout hlínou. No a tady vybudujeme takhle pěkně schodiště. Tak, hotovo. No a tady to zůstane takhle šikmě, ať se tam dá jezdit. No a teďka se s Verčou přesuneme do stodole a budeme vybírat a odvážet kamení. Tak, hele, a tady jsme vevnitř, ve stodoli zase zpátky. A teďka vejškový rozdíl mezi touto trubkou a touhle trubkou, jo, je 20 cm. Jo? Takže vlastně odsaď semka bude 20 cm spát a dílka to je zhruba 8, 7 metrů. Jo. 7 metrů dílky by to mělo být. Protože nám zůstalo, ne, 8 metrů. 8 metrů dílky, protože nám zůstalo 8 metrů trubky ještě. 1,6 a 1,2. No, takže, to se teďka napojovat nebude. Teďka s Verčou uklidíme všechny kameny, co se dají ještě použít. Jo, jakoby nějaký větší vybereme prostě, což znamená, tady to nabereme, tady z toho něco vybereme, tamhle z toho něco vybereme. A odvezeme to nahoru. Já v druhé části videa tady budu bagříkovat a až se to seškrábne na tu výšku, co potřebujeme, tak potom teprve začneme zahrabávat tu trubku. Jo. Protože já bych teďka tady takhle vyhrabal trubku, že jo, zapojil bych trubku, pak bych tady přes ní jezdil a musel bych se jí vyhejbat zbytečně. Zapojíme potom. Jo. Tam poteče voda stejně až na jaře nejdřív. No, takže my jdeme teďka tady to kamení uklizet a trošku to tady porovnáme všechno. Takže končíme. Tak a schválně, co tady ta Verča chystá? Jo, je má takhle prkínka nachystaný. No, jak jste viděli na časosběru, jak si to tady řezala. Hele, tady takhle. Tady je prostě takhle vidět
jedno prkínko, jo. Prostě tady od té střešní latě pod tu pozednicu, prostě na stojáka Verča chystá prkínka, jo. Takže ona tady má pár daných a takhle vlastně pojede celou tu střechu až dozadu. Zase to tam nastřílí jenom na třeba na dva hřebičky, ať to tam trošku drží a hotovo. No, takže to má Verča tak pěkně nařezaný. Jo, má to vlastně nachystaný na půlku střechy. Jo. A dále. A jsme odvezli valinku a půl kamení a já jsem ještě odvezl dvě valinky už jakoby bordela nebo zase kamení a hlíny sousedovi. No. Zase vybírám šutry, takový ty větší, že jo, že mám tady těch pár. Tamhle jsem hodil dva a tady takhle je základ ještě, takže až příště a až semka, jo. Takže příště nebo v druhé části videa, až tady budu hrabošit, tak ho celý vyhrabu. No, takže druhá půlka videa bude v největší pravděpodobností jenom o tom, jak tady hrabu. Hrabu. Jo? Verča tady se mnou nebude, budu tady sám. Takže budu hrabat, odvážet. Tohle to čelo se osvědčilo, jak je takhle přidělaný na tom lepším pantu. Funguje to krásně a já můžu vozit jak o život. Takže to teďka stříhnu a za chvíličku pokračuju, jak vozím. Jste viděli dlouhý časozběr, jak to ubejvá, jedu jak drák. Jo. Tady mám 16. valinku naloženou, schválně si dělám čárky, abych měl nějaký přehled, kolik jsem toho dneska odvezl. No a tady jsem našel mrtvolku. Já jsem hrábl a vyhrábl jsem takový hejno kostí, jo. Tady jsem jich taky hromadu naložil. Tady takhle někde v tom místě byly. Kosti jako kráva, tyjo. Ona to byla možná kráva, no. Tak a jako co dál, no. Vozím, hrabu, časozběr za play. Takže teďka uvidíte druhou půlku časozběru. Kolik toho ještě udělám, zbývají mi ještě 3 hodiny, než bude tma. No, takže pokračuju. Venku je tma, já už tam na to venku nevidím, že jak to tam vozím, tam není světlo žádný. A stejně už máme 5:30 a tady jsem to takhle vyhrabošil. Jo. Zase nějaký kamínky, hromádka tady a tady.
Jo? Takže si myslím, že jsem toho udělal docela dost, jo? S tím, že třeba tady se strhávalo, ubíralo 35 cm. Tamhle už je to jenom 25 cm. Za to tamhle v rohu, jo, tam je to snad 45 cm. Jo, tam je prostě nejvíc. Ale tamhle, jak je ten, to vápno, jo, tak hnedka vedle toho vápna, tam budu strhávat podle laseru jenom 3 cm. Jo. Takže si myslím, že tam, jak jsou ty prkna, tam prostě nebudu strhávat nic. Jo. No se to teda nezdá, ale ona ta studola jde jako dosti do kopce, no. To tady je. Takže, a hele, odvezl jsem 30 fůr. Jo, za předpokladu, že každá fůra má půl tuny, což by mohla mít, protože je to samej kamen, je to těžký, tak to máme 15 tun odvezených. 2,6 motohodiny. Bagřík. Jo? A 2,5 motohodiny valinka. Jo. To je prostě super stroj tovary. Kdybychom to neměli, tak bychom vůbec nevěděli, jak bychom to dělali. No a souseda, kdybychom neměli. Jo, kam já bych to vozil? To by bylo kontejneru a kontejneru. To jsou dneska 3 kontejnery, jestli je to 15 tun. Jo, ty malý, ty 5 tunový. Tak a teďka? Venku ještě stojí auto, plný dlažby. Takže ještě musím vyložit dlažbu. Takže teďka tam nakonec dám kratonkej časozběr s dlažbou ještě. Takže to je vše pro tohle video. Jo, v příštím videu budeme orat. Já jsem teda myslel, že to uděláme v tomhle videu, jak jsem říkal, ale bylo krásný počasí, tak pro mě bylo lepší vozit, když bylo jako jakž tak sucho a byl jsem tady sám hlavně, jo. Takže to orání si nechám, až tady bude Verča. Takže v příštím videu budeme orat a zase hrabošit, když nám počasí dovolí. Takže tady je Instagram, kdo chce, může kouknout. A komentáře, že jo, odběry hlavně, palce nahoru, teď to znáte. Takže u dalšího videa ahoj. No a teďka vás čeká ten kratonkej časozběr ještě.